pohár a poukázky v hodnotě 50 korun pro každého hráče do McDonaldu si z Mladé Boleslavi odvezou nebo odnesou zástupci Mladoboleslavského fotbalového svazu ročníku 98. Stříbrné medaile. A tedy druhé místo na dnešním halovém turnaji obsadili hráči FKP Turno. Turnovští dostávají pohár za druhé místo, diplom a poukázky do McDonaldu pro každého hráče v hodnotě 100 korun. Pěkně. No a fanfára pro vítěze. Vítězem dnešního halového turnaje mladších žáků Energy Cup 2011 se stává FC Slovan Liberec. Pohár za první místo, diplom a poukázka v hodnotě 150 korun pro každého hráče do McDonaldu. Přistupujeme k vyhlášení nejlepších jednotlivců dnešního turnaje. A ještě jednou mi dovolte, abych zdůraznil, že ceny pro nejlepší jsou opravdu lukrativní a nemají možná v žádném halovém turnaji mládeže u nás v republice obdobu. Cestovní kancelář Sport totiž nejlepším jednotlivcům věnovala zdarma dárkový poukaz na utkání první italské ligy Inter Milan FC Jano. Všichni hráči budou po skončení turnaje informováni, jakým způsobem budou kontaktovat cestovní kancelář a jakým způsobem na to utkání odjedou. Takže nejlepším brankářem je vyhodnocen Martin Cíkora, výběr Mladoboleslavského fotbalového svazu 98. Martine! Nejlepším hráčem turnaje je vyhlášen Petr Havel, FKP Turno. A konečně králem střelců dnešního turnaje se stal Patrik Reso, Slovan Liberec. Takže chlapci, ještě jednou vám děkujeme za vaše vystoupení na dnešním turnaji. Nejlepším jednotlivcům přejeme, aby si svůj zájezd do Itálie užili a my se budeme všichni těšit, že opět v Mladé Boleslavi se zde v městské sportovní hale někdy setkáme. Vážení diváci, vám děkujeme za korektní poskytování a také s vámi se těšíme na shledanou na fotbal.